Náš film začínáme tím, že tady na plotně vytažen z trouby probublává králík. Vidíte sami. Králík. Jak se to tak pouští asi? Majitel šťastného králíka. A tady je sbor šťastných strávníků. Ano. Celou scénu nám osvětluje Marek Bílý. Pávek by měl radost. Rozhodně. Takový malý králík jenom, no. Tak já se musím k němu blížit. Nemusíš ho dát sem už teď. Normálně na stůl, aby na něj bylo v skutku pořádně vidět. Ne, to jsem právě myslel, že by mě někdo naučil. Jo, ok, to je jasný. Tady na těch novinách teď bude králík, tak pozor, jo. A už se to nese, Takže to je, vidíte sami. Králík. Králík. Takže dobro, Morgoš. Vyfoť to. Loni byl Vietnamec, no letos králík. Tak, jdem žrát, pojďte. Přijde fakt? Protože fakt? Takže, tato videosekvence je samozřejmě určená pro Ořecha, Kubu, Kaštana, Půlce, Ondatru. Jiné Pávka a jiné strávníky, který s náma zbaběle nejeli. Tak a teď mě omluvte, protože já už se jdu tady vrhat po tu Není čas. Vidíte sami, že tady prostě králík je velký, nají se z něj celá parta. To si dnes ty teřichy pěkně naplníme. No to si naplníme teřichy, no to bude. Ale pak to natoč za 10 minut, tak už to tady ještě furt já budu dělat, tak už no, nemůže.